Zdravíčko lidi, zdraví vás Daniel z kanálu Staročeští baroni a zdravím vás opět u nového let's play na naší novou single player sérii Call of Duty Modern Warfare Remaster. Je to remasterovaná verze Call of Duty 4. Tuhle hru mi umožnil získat kanál FuryMovie.cz, protože dřív jeho původní majitelé tento kanál předali zkušenějším, než se kanál rozpad. S tímto kanálem jsem dřív spolupracoval. Ovšem aktuální majitelé mě požádali díky zkušenostem z minulosti, když jsem na tomhle kanálu ještě účinkoval a je tam pár mých pracných videí ještě sestříhaných, tak se na mě obrátili a umožnili mi takovou nabídku, že když bych natočil recenzi tedy na tu hru, nebo jakoby let's play aspoň z ní, takže se mnou budou chtít spolupracovat v budoucnu a umožnějí mi třeba server na Minecraft nebo nějaký zdarma výhody, což já určitě samozřejmě vezmu, protože se serverama online nemám moc velký zkušenosti a jelikož se mi to hodí do mýho Minecraft projektu do budoucna, můžu prozradit, takže já to přijmu a nyní si zahrajeme Call of Duty Modern Warfare Remaster, na kterou je to jedna z mých nejoblíbenějších částí Call of Duty. Příběhová část úplně naprosto krásná a doufám, že se vám to bude líbit. Začneme teda kampaní, samozřejmě novou hru. A je to trošku hlasitý, já vím, ale musím se stišit hned jak se to. First, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia. Government loyalists against ultranationalist rebels. 15,000 troops at stake. Just another day at the office. Khaled Al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him. And the bad news? We've got a new guy joining us today. Fresh out of selection. His name's Soap. Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table. Aha, tak to byly asi ty cutscény. No tak snad je hra normálně slyšet. Aha, Gčko! Dámy a pánové, Gčko si nechám normálně líbit, akorát já si ještě pohraju. On to není moc optimalizovaný na mém počítači, protože přece je to jenom remasterovaná verze do HDčka a já mám zrovna jako... Nemám moc výkonný procesor s grafickou kartou, takže snad nějaký miniseky vám vadit nebudou. Já se ještě pohraju s nastavením. Tak, s nastavením jsem si pohrál, vypnul jsem stíny na mapě a takovýhle věci. To je takový drobný vypnutí, jinak grafický detaily samozřejmě zůstaly na normálním. S tím jsem nic nedělal. Tak jo, jdeme na to. Aha, už si to moc nepamatuju. Jinak samozřejmě já pojedu na těžkou obtížnost, nepojedu na lehkou ani na střední, protože si chci užít fakt opravdovou válku. Je přebej. Aha, tak to směl říct, že... Já si tě musím dát trošku na hlas, Gezi, protože já tě fakt jako neslyším. Hit as fast as you can, jo? Takže co nejrychlejš můžeš, takže si přebijeme plný zásobník. Jeden. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. No, snažil jsem se, no. S Gčkem se mi střílí dobře. Samozřejmě pistolku, sekundárku. To je USPčko. Teď nevím, jestli je americká, ale v tom se vyzná Pavel, když tak. Mě když tak bude určitě opravovat. To mimo hru, co po mně chceš? Jo, switchování zbraní, už to vidím.
Switchování na pistoli je rychlejší než reloadování, říkáš, jo? Počkej, ale já bych po tobě chtěl, aby jsme ukázal titulky. Jo, protože já ti takhle moc nerozumím. Captain Price wants to see you, OK, tak jdeme na to. Wow, tak to v původní verzi nebylo, ten Abrams. No celkově ty auta, co tady jezdí. Koukám, že ani ty výcvikový, wow, tak to je pěkný. Já jsem teda Air Master viděl jenom z videa, naživo je to úplně jinak. Tak jedeme, chlapi, pořádnou kondičku chci vidět. To je ono. Co je? Jedu. Nezastavuju se. Kámo, můžeš mi říct, co děláš, seš ve výcvikovém středisku. Tady makáme, ne? Hrajeme na mobilu. Já jsem pouhý vojín, takže já vás nemám co pičovat, jo? Haha. Nazdár. It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment. Nazdar, chlapi, rád vás poznávám. What the hell kind of name is Soap, eh? How a Muppet like you. Ano, pane. Klečím před vaší velikostí. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Gaz to dal za 19, jo. Mě by zajímalo, jaký je Infinity War rekord, jestli to někdo z autorů hrál a jaký rekord naštípali. A to se asi objeví potom. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that you will storm down the stairs to position two. Then hit position three and four, following my precise instructions at each position. Grab the rope when you're ready. Grab the, jo, jasně, chyť se lana, až budeš ready. Jdeme na to. Go, go, go! Hit the target! Stíháme, ty vole, jsme pomalí. Flashbang, to si pamatuju. Ježíš, to jsem posral. Tady nemá být flashbang, tady má být flashbang. To je pomalý, to je... Infinity War má 15, jo. Tak to jsme se hodně zhoršili. Já jsem to průměrně dával za 20 sekund, teda. Tady není flash. Tady je flash. Tady není flash. Tady je flash. Jdeme sekundárku. To je asi pomalý. A pak pokračujeme, protože bychom tady zabíjeli tak půl hodiny. Jdeme na to. Do prdele! Já netrefil to lano! Flash! Flash. To se není možný. Je to chci dát aspoň pod těch 15 sekund. Tak poslední pokus, dámy a pánové, pak už na to seru. Asi nejsem tak dobrý, jako jsem býval. No jsem se flashnul, no tak to je v prdeli, no. Ten flash by se měl teda házet asi. Position 5, go! Hit the target! 6, go! Flashbang through the door! Hit the target! Final
Sedu na to lidi, já to po těch 20 nedám, je to škoda, ale fakt to nedám, jako, ať se snažím jak chci, nevím, musel bych to natrénovat příště a třeba vám to dát jako bonus. Sedu na to, dali jsme 22 sekund, to je asi náš největší průměr. Samozřejmě Hardened. Těžkou. Ty cutscény jsou tak kurva na hlas. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775. There is a small crew and a security detail on board. Rules of engagement, sir. Crew expendable. Co jsem pochopil z příběhu? Tak, co říkali, tak v Rusku řádějí rebelové, které vedou občanskou válku a vede je lídr Imran Zakaev. A podporujou teroristický hnutí, který vede zase Al-Assad. Tak bych to teda měl pochopit, co se říká tedy o co. Já jsem ten lore toho Call of Duty 4 moc zkoumal. Mám to hrát gameplayově, ale nezajímal jsem se moc o příběh, ale znám tyhle ty základní informace, takže... A my jdeme na to. Jdeme teda zajistit důkazy, že napomáhají teda... Jako z výcviku. Uhni, blokuješ, nestíháme to po těch 19 sekund. No tak to je pomalý, hoši. To budeme mít tak po 40. Jedu! Sweet dreams, jdeme dál. Dobře, no, tak budeme hrát týmově, já na vás budu čekat. No, prvně z Black Hawku jsem naskákal další. To mi vysvětli. Voják, co má hlídku tady na tom schodišti, který ho teďka zastřelím, až projdeme tady ten průchod, si nevšimne lítajícího Black Hawku a nevyvolá poplach. Tamhle nás vysadil Black Hawk a oni tady hlídkujou a nevšimnou si toho. Já to nechápu. Ten ani neslyší cinkání kulek, nebo že jeho kolega chcípnul. Ty vole, to je stráž. A tady v té části už nás asi odhalej, protože ten Black Hawk uvidí nebo uslyší a bude se tady střílet, takže... No. Výborně, tam dokonce něco bouklo, to už slyšet musel být. Já už si to mapu pamatuju ze základní čtyřky. Tak jdem. Čisto. Čisto. Tak jo, tak já jdu první, teda já jsem lídr, jo? Já jsem kapitán týmu, teda OK. Plukovníku, někam se nežeň. To je, oni mířej nějak přesně, hoší. Jako sekundárku bych si chtěl vzít to AKčko. Vypadá pěkně v té remasterované verzi, fakt že jo. Oh, tak flash. Lezete mi do střel, hoši. Tady už asi tlumiček k ničemu, takže já budu používat to AK. Přední area čistá. No já bych moc neřekl, ty vole, Eaglem to do mě nasral. Ty vole.
Prej forward area clear. Kupředu area čistá. Tam vykoukne s díglem ostřelí mi hlavu, ty vole. Jdeme na to, hoši, dělejte. Na levo čist, tak jdi, jdu! Hrozně zdržujete, kluci, ty vole. O! Oh. Dobře, trošku víc takticky. Fuj! Jak se to AKčko přebíjí! To máš dělat levačkou. Dej. Ty vole, my jsme tady vyhodili nějaký olej. Ty vole, se posral! Seš přesný jak... Sákáčkem, který kope jak stodola, takhle je přesný. Jsme nahoře, to jsem si všiml. Tam je taky, do hlavy. Dobře, možná, jak tě můžou trefovat přes ty kartonové krabice? No i když je to karton, no, to asi kulku nezadrží, no. To je pravda. Ty vole, ale blokuješ! Hezký koupil. Tam je další. Dobrá jaderná bombička. Komu pak to asi vezou? Říkám, že to od Alasáda. Jo, seberme důkazy. Okay. Warcraft Griffin, what's your status? Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Shit! They've opened fire! Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status? Shit! What the hell happened? It's just sinking! We've got to go, now! 6, come in, dammit! This is my region! Nás takhle guess. Zkoušel, jestli jsme v pohodě. Celkově tahle scéna nebyla v původním Call of Duty. Proč my jsme tak pomalí, když já se snažím běžit i se sprintem? Loď se jenom lehce potápí, to je v pohodě. Hezky. Teď nám spíš Gez zachránil život. V původní verzi si tě nikdo nevšimne, kromě kapitána Price, a tady ukázal Gez, že to, že padáme. Takže paráda. Infinity War Presents. Wow, i to intro je pěkně udělaný.
Samozřejmě, ale tuhle část si necháme pro další video, takže pokud se vám let's play líbil, zanechte like, po případě dejte odběr, napište komentář. Pokud se vám bude tato série líbit do budoucna, tak budu rád za vaši podporu a já se s váma loučím. Kanál FuryMovie.cz máte v popisku videa. Nezapomeňte tam navštívit, dřív jsem tam spolupracoval, než to dostali původní, teda aktuální majitelé, který teďka na něm makají. Takže tam zavítejte, určitě jim dejte odběr, like, zasloužej si to za tu podporu, co mi nabídli. A loučíme se s váma. Ahoj.